Tak, ahoj všichni, vítám vás u našeho, vašeho, ale ne jejich pořadu Sanctuary, že? Dneska je to se mnou Centry. Ahoj lidi. A samozřejmě já, AJ, mě už jste asi poznali a v dnešním 55. díle se podíváme na co jiného než na datadisk Reaper of Souls. Dneska to ale bude spíše z pohledu technických záležitostí, ale tuto středu si v podcastu dáme recenze, bude jich asi 5 nebo kolik, takže se máte na co těšit. No a nebudeme to dnešní téma nějak zdržovat a skočíme rovnou na krátký přehled Bluepostu, neboli Blizzard odpovídá. První věcí jsou Resplend česky. Blizzard totiž nerfnul některé části hry, které absolutně neměly jakoby problémy, ale neopravil Resplend truhličky, ale Bluepost vyšel od Grimmiku a napsal, že mají v plánu buffnout ten obsah, protože momentálně z nich nepadá nic moc na to, že jsou zlatý, takže budou dávat víc itemů a mělo by to být i tak, že jich bude víc na více místech, ale bohužel neví nebo nedokážou říct, kdy ta změna bude, jenomže je to v plánu. Centry, tebe se zeptám, truhličky, resplendky, přijde ti, že je to slabý odvar, protože podle mě z toho v podstatě nic nepadá. 2 věci, 3, 4 možná. No, je to pravda, tak vlastně celkově se musí zhodnotit to, že to takový nepadá vůbec z ničeho nějak extra moc, ale spíš byl docela výsměr, když tam ta truhla vůbec nebyla v tom druhém patře. A když už tam byla, tak se to otevřela, vypadla vám z toho prostě hromádka goldu a modrý item. To si myslím, že je trošku výsměch jakoby tomu terorovosti tady té resplendentky, takže jako je fajn, že to Blizzard buffne, jenom se doufám, že to neudělají tím stylem jako vždycky, že tam prostě pak z toho bude padat 5 žlutých itemů a všichni to budou farmit jenom kvůli tady tomu. A celkově to asi trošku posílení chtělo, no. Tam je trošku nebezpečné, že například v datadisku Reaper of Souls, když začínáš úplně od začátku, tak je tam vždycky vlevo vlastně truhlička, tak by to nebylo zneužitelné, trošku bych se toho bál. Víš ještě o nějakých místech, kde by ty truhličky šly zneužít, kde jsou vždycky? Resplendentky? Ano. Popravdě nevím, já jak teďka běhám Bounty a běhám tady tohle, tak jako by moc nesleduju, kde co je, že prostě otvírám všechno a nějaké tyhle jakoby spawn pointy nemám úplně nastudovaný. Jako, možná Goblin v prvním, jako ve Tristramu, to jako bych věděl, ale často vůbec. OK, to je teda první věc a druhá věc je, že Blizzard zvětšil šanci na padání legendárek. Poznal jsi to? Ne, mně jich obecně moc nepadá, nebo takhle, obecně moc nepadá. Včera večer jsem měl halus a během minuty mi padly 2 setovky, ale jedna z truhličky, jedna z mrtvolky. Jakoby asi to nabustovaný je, protože jsem si všiml, že trošku více toho v chatu objevuje, ale nemyslím si, že by to byl tak jakoby zásadní game-breaking balance, jo? Že pokud jste měli jakoby 0,004 šanci, tak máte 0,008, jo? Což jakoby úplně nepoznáte, ale to rozhodně... Pro takový ty hráče, co plakali, že jim nic nepadá, tak prostě teďka se jim zavřela pusa a jakože Blizzard s tím jakoby něco udělal. Ale v finále to je stejně prostě o tom, že musíte farmit a prostě buď máte luck a padne vám 5 legendárek za hodinu, anebo prostě ho nemáte a za den vám nepadne nic a když jo, tak je to prostě na rozložení. Jinak ty si teďka použil docela hezký slangový hráčský výraz, ale spousta lidí ho nebude znát, takže já tě poprosím game breaking. Řekneš lidem, co to vlastně znamená? Game breaking, já myslím, že to je jako něco jakoby průlom, nebo tak něco by řekl. Ano, jakoby zlom ve hře, že to opravdu radikálně změní hru. Já jsem si jenom všiml, že používáš herní termíny a některý lidi nevědí. Jsem často na Mamblu, no, jak jsem to všechny naučil používat a teďka už se člověk jakoby navykne. Ale je to fajn, no. To je v pořádku, musíme trošku education, prostě. Jasný. Uděláme pak pod teselkem prostě slovníček legendů a... Tak jo. K tomu zvýšení legendárek a resplentkám, k tomu trošku nedávno přispěl a vyšel pěkný článek od Travise D. A on tam zmiňuje, že vlastně během času, co hrajete, se navyšuje šance na legendárku, takže v podstatě každou hodinu vám prostě jedna padne. Je to udělané tak, že čím delší čas vám legendárka nepadá, tím se vám nějakým způsobem navyšuje šance, že vám padne, dokud vám nepadne a pak se to zase resetuje na určité procento a jde to znova. Což je Centry, myslím, jakoby hezké, že se zaprvé lidi, co opravdu hodně farmí, tak těm to padá. Normálně v podstatě a lidem, co farmí málo nebo hrají málo, tak mají zaručeno v podstatě legendárku, že je ta hra nebude prudit tím, že jim nic nepadá. Já myslím, že je to poměrně hezký kompromis. Asi ano, tak celkově tyhle ty věci podle mě řeší jakoby lidé, kteří na tu hru mají málo času, že nejsou jak někteří z nás, co sedí 25 hodin denně a jsou to třeba hodinku po práci a tím to potom jako logicky nepadá, takže pro ně je tady tohleto v pohodě, že tam ta šance jakoby je vyšší. Mají z té hry lepší pocit, no, ale Je to takový prostě jakoby ulitba tomu, aby Blizzard prostě měl větší čísilka na tom, kolik hráčů to hraje. Na druhou stranu mně to přijde docela fair ve hře, která jo, jako je od dropu, no. Tak by mělo něco dropovat, že jo. No a k tomu, no, k tomu se vlastně vztahuje, to si máš na starosti ty Centry, k tomu se vztahuje vlastně stále, totiž se lidi dohadují, jak se vlastně generuje vybavení, včetně měšců z Bounty, z těch radrických, takže jak to je? Jo, toto je něco, co tady řešíme na chatu, snad, já nevím, to se řešilo už kdysi dávno, když ta hra vyšla. Už od bety vanily. Je to prostě, je to přijde, že lidi si sedí na uších, nebo prostě nechápou, že jedna mechanika se vztahuje na všechno ve hře. Takže já vám to řeknu jednoduše, jak to funguje, co se týče jakoby generování statu na itemech. Ten item, to pomalu, jak to je, ten item je narolovaný ve chvíli, kdy vám spadne na zem. Tu chvíli už má staty jasný a vy je akorát nevidíte, pokud jde o legendárku, nebo pokud šlo ještě dřív o žluté. Takže takové ty věci, co někdo dělá, že se ten item vezme neidentifikovaný, dá si ho do steše, pak si ho identifikuje s jináčí postavou a očekává tam staty té jináčí postavy, nefunguje to. Když dostanete odměnu z Bounty, ten hradický měšec, je narolovaný v té chvíli, ho dostáváte. Adekvátně obtížnosti, na které jste to dostali. Takže takové věci, že to vlastně někdo schovává, pak to vysypává někde z jináčích postavou, nebo si spustí Torment 6, nebo dřív se dělalo to, že si udělali Valor 5 a šli jste craftovat, nedej bože, abyste měli na MP10 větší šanci na roll. Ne, nefunguje to, má tu jeden jediný proměnou a to je to, když to dostanete do ruky, tak v tu chvíli to máte narolovaný. Platí to úplně pro všechno ve hře, platí to i pro gambling. Na gambling nemá vliv to, jaký máte Torment. To má univerzální počítání statů. Nezohledňuje to Magic Find, který máte přes Torment. Tohle je hodně, to jsou navyklí lidi z Lineage, kdy si měl oběhnout Aden, portnout se do Tristramu, udělat postavit strom, oplodnit ženu, oběhnout 3x barák a měl si 100% zaručený enchant, který jste jinak nevyšel. To je taková stejná pověra. Přesně tak, prostě nefunguje to, prostě ve chvíli vám to spadne, tak to máte narolovaný a nic s tím načeho neuděláte. Žádný zvyšování obtížnosti, snižování ne. Tak jo, to byly teda v krátkosti Blue Posty, docela zajímavý a my se teďka trhneme na jediné dnešní téma 55. dílu, což je Reaper of Souls. A jak už jsme na začátku předeslali, nebo já, bude to spíš technického typu, ve středu budou potom recenze v podcastu, takže si můžete těšit. A pojďme na první věc, průběh spouštění, problémy a chyby. Já jsem u toho bohužel nebyl, ale protože jsme natáčeli v X-Zonu, bude reportáž, to uvidíte, dělali jsme tam rozhovor a podobné věci. Ale co jsem slyšel a viděl, tak opravdu Josh Mosqueira řekl, že error 37 a podobné věci nebudou a já musím říct, že i když ten nápor podle mého byl stejný, jako když vyšlo Diablo 3, možná malinko menší, tak prostě ta hra se ani nehla, co se týká lagů. Co jsem slyšel, všichni byli strašně spokojení a nevěřili vlastním očím, že to Blizzard opravdu nepodcenil a že to fakt všechno funguje a ještě líp, než kdy dřív. No, jestli to můžu vyjádřit, tak jako já jsem Blizzard, to určitě víte z některých podcastů, jako jsem hodně na něho nadával v některých věcech a hodně jsem se tady toho bál, že prostě udělal zase nějaký pruser, jak mají ve zvyku. Pak na druhou stranu se člověk jako tím logicky zamyslí, tak oni už jakoby v tom Diablu nasekali tolik chyb, že si tohoto prostě nemohli dovolit. A ty, že to je hrozně vidět, že se fakt jakoby snažili udělat tu hru lepší, než je. A dá se, že se jim to hodně podařilo a to spouštění mě překvapilo opravdu, to jsme s klukama, že jo, byl plný Mamblu, prostě všichni zalogovaní ve hře, Blizzard ještě doporučoval, asi založíte 4. akt, zabijete Diabla a jdete jakoby rovnou skrz portál do 5. aktu a neriskujete to, že vlastně v případě toho, že budete v menu, tak se vám třeba hra nenačte. A musím říct, že plánované spuštění bylo o půlnoci, 5. akt byl spuštěný už 5 minut předtím, takže už 5 minut před půlnoci jste vlastně mohli hrát. Absolutně bez problémů, nebylo jediné vypadnutí, dokonce jsme i, už nevím z jakého důvodu, myslím, že obtížnost jsme měli nebo něco takového, tak jsme se vylogovali ze hry a normálně jsme se bez problému logli zpátky, hráli jsme až do 6 do rána, nebyl s tím jediný problém. A jakoby musím o tom Blizzard pochválit, protože to jsem nečekal. Jako čekal jsem, že fakt zase byl nějaký pruser, ne třeba tak velký, jak byl ten Euro 37, ale se prostě něco pokazí. A vlastně první nějaký větší problémy s konektivitou byly až vlastně dneska přes den. nedělu vlastně to pěkně to lagovalo, takže asi... A asi tak to byly Blizzardí servery úplně všude, nešlo ani HSK a nic. No, takže asi to byl prostě nějaký větší problém, ani bych to nespojoval s tím, že o víkendu hrálo víc lidí. A to byl takový první problém, takový tady v té hře vloženě je. Jo, jsou tam takové drobnosti, jakože třeba když vezmete ze stojánku zbraň, že prostě hybnete do stojánku, teďka vidíte animačku, jak vám spadne zbraň na zem, tak ho hnedka nevidíte, jo, že to prostě má jako takovýhle ne přímo rollback, ale špatná komunikace s serverem, že se vám ta zbraň objeví třeba až někdy po 20 sekundách. To je jakoby otravný, když se snažíte prostě jakoby rychle hrát, procházet rychle rifty. Ale to je asi způsobený tím, že ty servery prostě ještě nejsou úplně odladěny na to, že vlastně oni, když se na tu hru podíváte, tak oni předělávali celý ten kód té hry, takže je tam určitě spousta věcí, které ještě oni nemají podchycený, ale jakoby ta základní mechanika té hry a to všechno, jak to má fungovat, teďka funguje velmi dobře a tyhle ty prostě drobnosti, jako já jsem ochoten tolerovat, jo, není to prostě nic, co by mě vyloženě vysíralo, protože legendáku vidíte hnedka přes tu hvězdu na mapě, i když vám třeba na zemi nesvítí, ty jako paradoxně jako jediný jsou okamžitě vy na zemi, mám pod odkudkoliv. A prostě na ten bílej žlutý item, tak si zvednu v oku zdál další. A co se týče jakoby problému a chyb, tak v zásadě jako jsem nezaznamenal nic, co by mě jakoby naštvalo. Jo. Občas se stane, že člověk se loguje jakoby do hry, nebo respektive třeba chodí přes portál a vytuhne mu celá hra, to se nám stává jakoby tak jednou denně. A není to jakoby nic hroznýho, dá se s ním prostě žít a počítám, že v prvním nějakým, teďka možná ve středu, nějakým main trendu to prostě opravují, ale celkově to můžu hodnotit fakt velmi kladně. A neslyšel jsem takový moc lidí, co se na to vůbec stěžovalo. To prakticky přesný opak toho, co bylo při spouštění jakoby vanily. A krásně to koresponduje s tím, že Blizzard vždycky s příchodem datadisku prostě už neopakuje chyby v podstatě. V Diablo 2 bylo to samý, Starcraft v uvozovkách taky. Vypadá to, že se vždycky poučí a do budoucna už je připravený. Přesně tak, no a je to dobře. Jo, je to asi známka toho, že fakt ten tým se někam vyvíjí a že jak tam prostě došlo ke změně, podle mě asi jenom vedení, ale jakoby asi možná členů týmu, tak ta hra jakoby je jiná, prostě ten feeling z té hry je jiný a je to hodně cítit, že se snažil prostě s tím něco udělat, že ten hejt na tu původní hru byl strašný. Tady... Hodně lidí to vlastně odvrátilo, už se k tomu nevrátili. Já se musím zastat tady vývojářů, Diablo 2 měla ještě horší hru první a teprve tady to šíleně nakop a historie se opakuje. Souhlasím, no, jako je to asi dáně v podstatě tím, že ten tým byl u té trojky novej teďka a museli s tím prostě znova projít, jo. Možná by ten tým zůstal starý, tak jako by máme, asi by se měli hru ve stylu poječka, že jo, logicky, protože teďka ten tým jako na poječku dělá, což nevím, jestli by bylo úplně správně, teďka má jakoby novou hru, která se fakt dobře hraje, ale to chtělo 2 roky času, 2 roky prostě plakání na některýma systémama a kopání do Blizzardu, aby jsme to dostali, ale je to, jak už se kdysi říkalo, myslím, je to citoval několikrát, že prostě když to teďka srovnáme, tak v zásadě jsme hráli po vydání takovou pre-alfa verzi, když vezmeme jakoby původní Diablo a teprve teďka máme Diablo tak, jak má být. A je to koneckonců říkal už několikrát, že prostě jakmile přijde ta diska, to tu hodně změní a že jakoby přestaneme hejtovat a v zásadě to je pravda, no. Že minimum věcí, na které je prostě potřeba nadávat, že hodně věcí je prostě poladěných. Zatímhle jsem si já stál celou dobu, že Blizzard prostě s příchodem datadisku doladí zbytek. A s příchodem toho druhého datadisku, který je slíben, a já bych se nedivil, kdyby Blizzard po tomhle úspěšném launchi klidně přemýšlel nad třetím datadiskem, nedivil bych se, uvidíme. Já už mám podle mě rozpracovaný. No rozhodně jsou slíbené 2. A no. To bylo tenkrát zvláštní, že oni vlastně v okamžiku, co řekli, že bude Diablo, tak rovnou řekli, že budou 2 datadisky, což mě docela překvapilo. Tak on už podle mě je namyšlený příběh, ono vlastně, když se podíváte na závěrečný cinematik, nebo on to úplně cinematik, je to prostě takový ty omalovánky, co tam Blizzard má jakoby prologový, tak jakoby se to dá zhruba vytušit, jakým se na sebe uvíje ten poslední datadisk, až jakoby oni nějakým způsobem to museli jakoby překlenout tím 5. aktem do toho 6., který jako si docela i tuším, kde se bude doufám odehrávat. A tak nějak jsme i včera s klukama na Mamblu probírali, o čem by to asi mohlo být, takže pokud to bude tak, jak jsme si to jakoby vysnili, tak to bude hodně, hodně dobrý. Já doufám, že to nebude nic, co si my hráči vysníváme a doufám, že nás překvapí něčím ještě šílenějším. Ale půjdeme dál, ještě trošku ty problémy, chyby. Já musím říct, že ten kód té hry je hodně upravený, že i když se mi načte třeba 20 mobů, nebo 50 mobů, nebo přiběhne nějaký boss, nebo nějaký šílený efekt, tak i když teďka nemám SS disk, tak musím říct, že to načítání těch postav i mobů, level up a podobné věci, že to jede vohodně plynulejc a vypadá to, že ten kód opravdu jakoby hodně poladili, protože z mého pohledu jsou všude teďka stíny, mlha a podobně a mně to přijde, že to jede líp než základní Diablo, o dost líp. Je to tak, no, já i jsem na svým, jakoby, na Macu jsem to zkoušel, já to vždycky bez detailu, protože ten Mac tu výkonnost nemá, a zkoušel jsem to vlastně po dvojkovým peči ještě ve vanile, plus detailama, a jakoby bylo to hratelný, jo, teďka v těch riftech, to já se tak těm babutami kolikrát jeden na druhým, tak to úplně hratelný není, ale celkově ten kód je optimalizovaný a prostě v místě se to vždycky sekalo, vis třetí akt, Mrakis Crossing, nebo prostě Ariad Kráter a podobné místa, kde prostě fakt byly brutální lagy, díky tomu, že ten kód nebyl optimalizovaný, tak oni to prostě celé to překopali a poladili, takže není to jenom tvůj pocit, že to tak máme prostě všichni a je to tak, v zásadě snížili prostě doporučenou minimální konfiguraci ještě o něco níž podle mě. I ta hra je čistější, když se koneš na textury. Jo, jo, v některých lokacích fakt je to docela poznat, no. To prostě odladili, jakoby uhladili a docela to tomu prospělo, no. Některé věci jsem úplně jsem rád neviděl, když jsem viděl PTR-ko, ale hodně z nich bylo jakoby k lepšímu. Je tam sice pár domů, který ještě furt přidal, ale budíš. Ok, posuneme se dál v tématu. Už jsme ho probírali několikrát, ale je to natolik velké a natolik to hýbe mamblem, chatem a forem a vším možným. A to jsou craftovací materiály. To je prostě věc, která zásadně mění možná myšlení hráčů, co se týká farmy, při craftu a při všem možném. U nás na stránkách máte, když tak, teď jsem to dal i na hlavní stránku, je napsáno, kde to padá, z koho to padá, jaká lokace, k čemu je to potřeba. Takže to si můžete přečíst, my se spíš dáme teďka trošku... No, Centry, kam tohle nasměrovat? My už jsme o tom namluvili tolik, ale přeci jenom... Ty craftovací materiály? Hmm. No tak v zásadě by se dalo jakoby zhrnout to nejdůležitější, jakože padají... Takhle, spousta lidí teďka dělá to, že prostě trolluje jednoho bose, dokud to z něho nepadne. Což mi úplně, jako je to samozřejmě určitý game style, který prostě někdo vyznává. Já osobně jsem spíš, já mám teďka ve střečce, nevím, dva řádky prostě craftovacích materiálů, které mám třeba dvakrát, třikrát a v zásadě jsem žádný nefarmil. Já prostě chodím bounty a v průběhu těch bounties prostě vy dostáváte za cíl zabít nějakého unikáta a kolikrát jsem myslel, že jsem prostě zabil unikáta, něco z něho vypadlo, ani nevím, k čemu to je. A přijde mi to prostě jako efektivnější způsob farmy těch materiálů, protože stejně, když vám ten item na zem, když vám ten craftovací materiál na zem padne, vy z toho uděláte maximálně jakoby jeden kus legendárky. Vynechám to, že mi se povedlo z jednoho kusu jakoby udělat dvě, to byl asi nějaký bug, ale prostě z jednoho kusu děláte jednu legendárku a co? A máte ten materiál jakoby v tahu, legendárka nemusí být dobře rolnutá a jste taká nasraní, že prostě jste to tam trollili, jste 4 hodiny jednoho bose, pak vám to konečně dropl a prostě 3 hodiny máte jednu legendu jakoby nic. Tím bossem by se mělo spíš končit, když už je to teda boss, jako třeba ano. Magda, protože ostatní jsou normální moby a kolité a podobně a to přesně je hodně míst. Jo. Takže jakoby chodí prostě bounty, v rámci toho prostě vám něco napadá, u bounties máte označený, kde máte jakýho bose, že prostě odemčený, můžete k němu zajít, můžete ho zbouchat, zkusí prostě štěstí a přijde mi to jakoby zábavnější, než prostě chodit jedno bose furt dokola. Když třeba Malthaela, protože tam musíte vyloženě probíhat celý to pandemonium. Tak tam je samozřejmě výhoda, že hodně těch mobů je i v lokacích, takže vlastně vyčistíš celou lokaci, nemusíš být vůbec bounties, jdeš celou lokaci, kde ty moby jsou a kde to dropují. A zakončíš to bossem s dropem hezkým. To je jakoby další možnost. Jako těch možností je fakt strašně moc, jo. Já vám říkám, že jak mě osobně přijde ta zábavnější část, prostě dělá bounties a v průběhu toho vám to prostě napadá, že jo. Pak se akorát zaběhnete někam ke stojánku, když potřebujete nějaký bílý materiál. Už taky některý jsem zjistil to, ripy strašně dlouho farmil, nevím, jestli mu to už podařilo, ale myslím, přes víkend se snažil dropnout takový ten zahnutý klacek pro Witche na tu ceremoniálku z halou vecetu. A furt jsme chodili? No, Centry, teď tě přeruším, chodíte ty Battlefield of Eternity, jak jsem o tom mluvil, tam, no, tam je když miliarda. No ale, ano, ale tam padají armory. A to je vložně jakoby zbraň, to jsme si říkali, že na to asi bylo dobrý chodit halsy. A já jsem včera úplně náhodou jsem zjistil, že když jdete oázu, v Riftu teda konkrétně, tak to padá normálně v oáze. Jakoby v fozovkách logicky, že víče prostě těch míst, tak prostě tam jsem rozbil na zemi takovou tu malinkatou hromádku dřívek a vypadlo mi z toho ten nůž, který rypy hledá celý víkend. A v oku zdám mi padlo z toho samého místa znova ten samý, jo. Takže možná, že některé ty bílé itemy, které už jsme si i chvilku mysleli, že prostě to mají buglí a že to nepadá, tak prostě mají konkrétní místo, kde se dá nejlíp nafarmit. No oni, když mají konkrétní moby, které se rolujou jenom někde, že jo? Takže logicky bych bral, že některé moby mají jenom některé zbraně a dropují jenom některou věc. Přesně tak, a v některých lokacích vám prostě padnou některé typy itemů a jinak vám prostě nepadnou, že jo. Když jsem chodil Rynův korpus, to tuším bylo, tam je hodně stojánků, jsem se to chtěl prostě, to padá, tak v Rynův korpus si máš spoustu stojánků na zbraně, ale prostě z toho vezme spady jakoby meče, oštěpy a podobně, ale jakoby z logiky věci to jsou prostě ruiny, kam by jakoby víč třeba nikdy nevkročil, proto tam nepadl snad žádný ceremoniální nůž. A v obráceně se v oáze padá spousta takovýchhle věcí, že myslím si, že tam jakoby nějaká mechanika jakoby skrytá tady v tomhletom bude. A tady by si měli vzít příklad z Titan Questu, když ta potvora, ten mob, měla dropnout legendárku, tak ji přímo držela v ruce a svítila v ní prostě. To bylo naprosto úžasné. To by bylo dobrý, no. To by bylo hodně dobrý. Titan Quest já si neviděl teda, typuji? Viděl jsem začátek a nějak mi to nechytlo. Mě to tenkrát sekalo a to je vedlejší příběh. Jasný, no. Já to teda ještě jednou zopakuju, tam v podstatě jakýkoliv boss nebo jakákoliv potvora, která měla v ruce legendárku, setovku nebo něco, tak si fyzicky viděl, že ji drží v ruce nebo ji má na hlavě nebo má oblečené na nohách. Takže si věděl, že ten mob jí má, takže dost často se stávalo, že si probíhal tisíce mobů, dokud jsi neviděl dotyčného, že to drží na sobě a teprve pak si to šel zabít. Což bylo docela zajímavé. Tak jo, co se týká craft materiálů, tak tady máme vlastně návaznost a to je způsob, jak se generuje vybavení včetně měšců z bounties. Tak jo, to jsme už něco zmínili na začátku, to už asi opakovat nebudu, že vám to jakoby se roluje ve chvíli, kdy vám ten item padá na zem, ale rád bych tady zmínil jednu věc, která souvisí s takovým dalším tématem, co tam máme. Bavili jsme se s Mekem o tom, jakým způsobem pojedávat Torment 6. Jakoby na pohodu, jo, nemyslím to, že prostě to fakt jakoby na sílu se probijete, nebo fakt máte low end, nebo máte prostě jakoby low gear a nějak prostě vis video zabití Malthaela na Torment 6 na hardcore, jo, prostě když jsem se to koukal, tak jako bylo to relativně hodně dlouhý a jakoby ten gear nebyl adekvátní, jenom to prostě dal tím, že ten barbar něco vydržel a furt běhal dokola, prostě mi naučený ten systém toho fightu, že jo. Ale když myslím jakoby na normální farmu T6, tak budete potřebovat asi fakt legendárky, které mají 6 properties, což je jakoby maximum, protože vám padají tři myslím minimálně na legendárce, máte jakoby 3 property a budete potřebovat 6, z toho ideálně 5 dobře narolovaných a ten 6 si prostě doenchantujete a budete plně potřebovat jakoby, když vám padne legendárka, tak jestli se někdo dívá na blizzardní stránky, tak vy tam máte dvoje rozmezí statu. Když jsme třeba inteligenci, tak máte inteligenci 500 až 700 a pak máte druhý roll, nevím, 350 až 500. Bude se vám rolnou ta spodní hrana, anebo ta horní. A jakoby jediný rozdíl je v tom, co se vám rolne a čím vyšší máte torment, tím máte větší šanci, že vám padnou ty vyšší staty. Větší šanci, neříkám, že to je 100%, protože mi padla třeba Witchovská helma jenom ze 3 propertama, ale měla 700 staty. A právě na to, abyste podle mě dávali T6, tak budete prostě potřebovat mít na sobě všechno legendární asetový, ideálně nějak dobře poskládaný a všechno prostě 6 propertový a 700 staty a doenchantovaný prostě buď to kritikali nebo trifecta nebo prostě life on hit, to, co budete zrovna potřebovat. Jo, teďhle tím stylem musí být poskládaný gear, eventuálně prostě s nějakým obrovským bonusem do nějakého primárního nebo sekundárního spelu, co hrajete, který vás tam prostě bude držet naživu a aby se to jakoby nějak efektivně hráli. Jo, my už jsme třeba teďka schopni chodit ve žlutých věcech, pár legendárních dáváte Torment 3, a když jdete prostě na 6, tak to, co tam jakoby tolik HPček, kolik má trojice elitka, tam má bílej mob, že jo. A to je jakoby problém, jako třeba čínská zatáčka furt jde dávat, ale už je to prostě oposkládaný party a není to tak efektivní a je to prostě, je to od držku. Takže myslím si, že ten gear prostě budete muset fakt dlouho skládat, budete muset fakt nadropat hodně itemů, aby se to vůbec poskládali a aby to šlo jakoby nějakým způsobem hrát. Jako. Máme podle mě před sebou jakoby dlouhou cestu. Samozřejmě chodit gravesergingem, tak jak se tomu říká, tak jako ta 6 se dá hrát, jo, ale to podle mě není taková zábava, když tam prostě jako to vydržíte a máte z těch takový pocit. Ono je tohle téma taková dobrá odpověď na lidi, kteří mají, dejme tomu, 500 000 damage, mají 1,5 milionu prostě HPček všeho možného a říkají si, mám všude crit šanci, všude crit damage maximálně na předmětech, mám všude attack speed a teďka kam dál, protože v podstatě nepadá ti nic, co tě boostuje. A tohle je ta odpověď, jak se dostat dál. Mít horní hranici těch statů, to je vlastně jediné, kam se můžete dostat dál. Horní hranici a prostě 6 propertové itemy. Teďka nevím, co to padlo, jestli mi padly makefisty nebo něco padlo a už to mělo 6 statů. myslím, že jednoručka. Samozřejmě DPS 2-2, že jo, tam potřebuješ fakt jakoby ty 3000 DPS na jednoručkách, co jsme viděli na obrázkách. Jo, což jako, když to někomu padá, tak to byl Lakarex, já to jsem ještě nikoho fakt neviděl. I dvouručky, jako jsou rovlaný pěkně, ale furt jako nějaký 2-8, 2-9. Ale že to byla prostě 6 statová, na straně prostě matat, vitalitu, obrovský EGT zbyly na legendách, tam prostě 2500 EGTů, měl tam nějaký ten critical hit damage bonus do skillů a pak tam měl nějakou srandu, co si potom přeroluješ na díru. A to je prostě ideální zbraň na 6, samozřejmě vyšší damage. Že tam máš prostě všechno a jednu věc si změníš. Ale tam takových itemů jsem viděl strašně málo. Jo, mě už padly mi nějaké jakoby zbraně nebo tak, padly mi nějaké setovky, a většinou to měl 4, myslím nejvíc jsem měl 5 statů na tom. Což je málo, jo, prostě tam fakt potřebujete mít všechno a prostě v těch nejvyšších rolech, pokud možno, jak to prostě nebudete dávat. To nejde. Jo, to prostě budete tam dostávat na prdelu. Jo, bude to rozhodně na hodně dlouhé chození a to je přesně to, co jsme říkali. Já občas jsem teďka zaslechl na Mamblu tady v channelu, proč mi to nepadne teď, no protože by to bylo strašně lehký a skončili bychom tam, kde všichni vlastně v Diablu vanili, že jo, po 2-3 měsících nuda. A to rozhodně to, že jakoby jeden item máš na některých fakt velký výjimky, tak prostě tě neposune o MPčko vejš, nebo o Torment vejš, to prostě to neudělá ten jeden item, ty potřebuješ aspoň 2 nebo 3, já mám na sobě tady s těma 700 statama myslím 2 nebo 3 mám na sobě a nestačí to a prostě chodím jako nejvíš Torment 3 a to jenom v partě. Sám prostě dávám 2, takže to není prodá, že nepadám. A taky se mi hodně líbí, že už není nejdůležitější damage zbraně, ale že to můžeš nahnat i jinde díky těm statům, což dřív nebylo, dřív šlo čistě DPS zbraně a všechno ostatní šlo bokem, teď už to tak až tak není, bych řekl. Přesně tak, to DPS je podružný a u toho jakoby hodně asi napíšu Blizzardu na tiket, že ať udělá jednu prostou věc, ať prostě z DPS vymaže, to on teďka dělá DPS tím stylem jak zastara, že prostě tam dopočítává crit šanci a podobně, že máš jakoby průměrnou damage, ať prostě dá base damage do DPS, co máš. A pak prostě ať dáš šanci na kritický zásah a to ať si ti prostě počítá buď to někam bokem nebo vůbec, protože všichni když máme 100 000 damage a máš prostě 300% na kritickém zásahu, když dáš, tak jasný, že nedáš 100 a dáš 300, že jo. A ať někam propisuje ty elementární bonusy třeba do skillu úplně napřesno, to by bylo úplně bomba. To bychom chtěli celou dobu a proto nás štvalo, že vlastně tohle vzal z Vovka a dal DPS-ko. A přitom Diablo by asi neměl být o DPS-ku, ale hezky rozepsané, co přesně ono děláš. Ono už to o DPS-ku není, protože jakoby, když máš DPS-ko 500, ale máš 100% prostě bonus do fire skillu, tak prostě dáváš prostě 8-10 milionový šlubky přes, třeba přes baty u Witche, že jo? Ano, ale ty to potřebuješ vědět prostě rozepsané, nebo chceš to, abys to nemusel počítat. Bylo by to lepší, abys věděl, jo, abys nemusel počítat, přesně tak, abys, a i kolikrát by se mi líbilo, kdyby tam udělal jakoby technickou záležitost v tom smyslu, když enchantuješ itemy. Tak se ti tam teďka rolne, že potřebuješ něco z trifecta a rolne se ti APS-ko a rolne se ti tam k tomu třeba 500 do main statu. A teďka ty nevíš, to tě busne víc. Jo? A kalkulátory ještě nikde na internetu pořádně nejsou, takže to bych chtělo prostě nějak udělat jakoby verzi, aby to ukázalo, co ti ta zbraň přidá v tu chvíli, že to vybereš. Docela zajímavá věc, protože Blizzard nejdřív chtěl, aby hráči, chtěl to zjednodušit, aby hráči nemuseli počítat a tím, že udělal DPS a nerozepsal to, tak naopak je musí počítat ještě víc, než Blizzard asi zamýšlel. Přesně tak. A k tomu jsou teďka ty elementární poškození, kde to Blizzard jakoby zatím nedotáhl, takže musíš počítat tak jako tak. Takže na jednu stranu říkají, že to chtějí udělat přehledné pro casual hráče a podobně, což mi přijde fajn a logický, ale už nechápu, proč prostě není tam podmenu, kde je to rozepsané. To menu už je teďka stejně na 3-4 scroly. Proč by se tam nemohly objevit další 2-3 řádky? No jasně, ukázat, kolik máš do takového elementu a plus jak by to propsat do těch skillů, protože ty skilly bez tak světí ty čísla zeleně. Jo, tak prostě máš 50 do fireu, tak se ti to prostě automaticky propíše. A všichni by věděli prostě, jestli máš jako jestli to je multiplikátor nebo není, že ty damage. U tohohle ale myslím, že jsem někde nedávno tak týden zpátky četl, že Blizzard tohle hodlá udělat. Že si to bude propisovat ve skillech, abys fakt věděl, když to vemeš. To bych byl hrozně rád, jo. To jako fakt, jako on tam má jakoby víc takovýhle drobnej chyb, jo. Tomu se pak dostaneme na koncu ještě. Okay. Co jakoby dnešky nemá opravený. A pojdem trošku, přešli jsme na to rolování itemů a zároveň vlastně na balance skillu, vyrovnávání postav, funkčnost postav. Tak já poprosím nejdřív za tvoji postavu. No tak za tvoji, to je široký pojem, já jsem dostal na 70 všechny, takže jakoby všechny mám nějak ošahaný. Tak nějakou máš radši, že jo? No tak... Víme koho. Víme koho. Ty člověče, já teďka se musím přiznat, jako, že jo, hraju Witcher furt, jako to je jasný, jako je to moje OP postava, ale tím jak konečně toto teda zním jenom okrajově, to si rozplácnu v recenzi, ale jsem hrozně rád za ty transmogy, že konečně ty moje postavičky pají fakt brutálně cool, tyjo. A jsem rád, že mi ty lidi chválili, takže jako... Kdybychom to nechválili bojského Centryho, tak nejsme v klanu, že jo? No, to asi taky. To jsem legaci. Ale... Ne, nedělá. Nedělám. Asi tak, no to je jedno. Ale v každém případě jako jsem si vytunil jako vizuálně Crusadera tak moc, že prostě mám chuť za něho zahrát jenom proto, jak vypadá, jo. Takže... A celkově jako by mě ty postavy, jako hrál jsem všechny. Bavil mě všechny, jako u některých jako je to hodně změněný ten systém té hry, že prostě ta postava není taková, jaká byla, jo? Že fakt ten feeling je to úplně jiný, nejvíc to poznal si u Barbara s Mankem. Ten Mank je hodně poznat. Jo, Mank, ten je fakt jako je jiný, a i to DHčko třeba hodně jakoby je bitý na tom, že kromě granátů mu nic nejde přes voly, jo? Což je jako velký problém, když se hraje nějaký slušný build a jakoby má spolu s Wizardem asi nejmenší survive, že prostě dostane ranu, ale hned, ať má kolik chce Taugnes, jo? Mně zase ale přišlo ty postavy, co se teďka vymenoval, mně přišly hodně akčnější, mně dřív přišel ten Mank takový jakoby pomalej, nudnej, teď mi přijde, že je takový rychlejší, svěžnější, baví mě. Jo, je to souhlasím, no, je v tom takový dobře udělaný, ale je to prostě úplně nějaký feeling, jo, že některé kluci se ještě drží starých buildů, což úplně nedoporučuju, protože ty už tak dobře nefungujou, ale Mank je výborný, jsem si, že prostě výborný support, on když tam dá třeba ty zvony na to omračování, tomu dáš prostě blind, nedej bože, že máš na amuletu, že máš o 25% delší čas na stun, plus ještě tu stunovací fistu a podobné věci, tak prostě to jsou ty mobové skoro perma, jakoby immobilize a je to hrozně funny. A jako support je fakt dobrý a i ty ostatní postavy, já jsem se hrozně bál toho, že crossbow je prostě přebůstěný, jak to má Blizz ve stylu, že prostě tu postavu jakoby přepískne, aby už všichni hráli a takhle, a není to pravda. Mám na ní jakoby základní gear a dává to úplně stejně jak všichni ostatní a je to zase úplně... Nevím, jestli to je jenom mnou, že jakoby na to nejsem zvyklý, ale mám z toho crosse takový pocit, že nejde hrát ani jako barbar, jakoby na blízko a jako Mank, ale ani jakoby třeba Dihačku nebo Vizáž, to je fakt jakoby něco mezi mydlet, má takový zvláštní způsob hry, aby jakoby to dobře dával, tak musí být jakoby něco mezi tím, což je jakoby hrozně super. Já bych řekl, že to jde hrát jak na dálku, tak na blízko, respektive viděl jsem to a sám jsem zkoušel. Ty skilly tam na to jsou, jo, ty skilly tam na to prostě jsou, ale nemám z toho takový ten pocit, jako jaký bych chtěl mít, jo, že mi to přijde lepší, ten Crusader je takový fakt jako na ten middle. Jak oni se to prostě snažili udělat, tak jako to mi přijde asi nejlepší. Vlastně v podstatě klasický paladin, trošku tank, trošku magie, dobrý síly. Přesně tak. Stejně tak hodně jsem hejtoval na tu pasivku, prostě double hand v ruce. A ten cap, myslím, že má 10% movement maximum, že prostě a nedostaneš se jakoby vejš. Je to hodně poznat, jo, hodně to musí člověk dobíhat tím koněm, jo, že furt je zaprákno nebo takhle, tady míč jako je poznat. Tam jakoby máš třeba brutální věci, že dvoručka může mít třeba 4000 life on hit, což jsou prostě obrovský čísla. Jo, tu damage máš taky, což je prostě super, ale jakoby ten šat na tom pohybu je hodně znát, jo. Potkal jsem, když jsem expil, jsem potkal Vardena ve 3. aktu, jo, a prostě měl jsem strašný problém zabít, protože on zpomaluje, jo, přes ty korpsy a než dojdeš jakoby k němu, tak už máš půlku HPček v tahu, je to hodně vidět, no. Říkal jsem si, že to prostě bude takový haha, mazhev pasívka a není to pravda. Ono je to i nebezpečné, když špatně odhadneš situaci a nasype se na tebe moc mobů, pak už taky nemusíš nikdy vyběhnout. Přesně tak, jo. Tam prostě musíš mít hodně těch záchranných skillů a je to dobrý, fakt jakoby balancování postav, jako líbí se mi to, zatím jediný s kým jakoby mám problém, nebo hodně na to slyším, hej, tak je Barbar, jo. Ne, že by nešel hrát, on jde hrát, ale prostě hodně tě to nutí do toho Avalanche. Že ten skill je fakt jakoby OP a dost neviděl jsem moc bodů bez toho. Jako když pomenu ten Avalanche, tak stejnak já si myslím, že lidi na to nadávají nejvíc asi z toho důvodu, že nemůžou v úvozovkách nadneseně držet ten jeden čudlík. Že je to prostě najednou u toho musí víc myslet. Mně to přijde, že jakmile asi hráč musí udělat vlastní invenci, což nemusel, prostě absolutně všechno drtil, ten byl šílený. Tak teď to je asi to nezvyk spíš, než... Je to možný, no, že prostě z Barba jsem předtím takový pocit, že prostě vlítnu mezi moby a úplně to rozsekal na cimpr-campr a teďka mám takový ten pocit, že ano, vlítnu mezi moby, ale už se musím snažit, abych to rozsekal. Jo, a je to možná takový, jo, asi je to změna toho gameplaye. Ne, že by to bylo vložené špatně, protože kam lidi kolem ty barbary hrajou, jako jde to hrát, když se chce, ale je to prostě už víc o tom, že nemůžeš v tom stát, jo, to taky, jo, dneska prostě kluci si stěžovali, že prostě ty stojím 10krát a prostě padá na hubu a říkám, no jo, a to v tom nemůžeš stát, protože to má prostě diminishing, čím díl v tom, co ještě vizí to nakládá, jo, a prostě a neuhyluješ to, jo, což jakoby je třeba problém těch mílí postav, že to lidi prostě nejsou zvyklí, že v tom stáli a fajtili na blízko a jakože hahaha, jo, 3000 life on hit, jsem smrtelný. Velký problém softcore hráčů, že vlastně oni nevěděli, jak ty skilly fungují, protože prostě v nich mohli stát, nebo to umřelo tak rychle, že neměli ponětí. Pak přišli, zkoušeli hardcore a začali umírat, protože najednou zjistili, že ty skilly i něco dělají. Protože třeba na softu se stávalo, že jsi to zabil tak rychle, že jsi neměl podnětí, co ten Afix vůbec dělá. No přesně, tak toto mám krásný příklad, když jsme progresovali vlastně pátý arc hnedka po vydání, tak začali jsme na té dvojce. Nejvíc jsme si užili boj s Uzraelem, protože na to jsme byli ještě na té dvojce a jakože kluci s Barbarama tam nekompromisně ripovali a my s Ripim s vedečkama jsme tam zvedali a dávali jsme ho. A jakože fakt super fight, jsme si ho užili, jakože systém jsme tam hledali v průběhu toho fightu. Bylo to něco poprvé, pak Adriu jsme dávali už na té jedničku. No a jak jsme udělali 70, tak jsme dohodli na normál, teď jsme to chtěli co nejrychleji proběhnout a zkusit si bounty. A právě na Malthaela jsme šli na normál. Zbouchali jsme jak malého kluka, protože nic nedělal. A až potom jsem si na něho potom šel sám v rámci Bounty, tak jsem teprve zjistil, co ten boss vůbec dělá, v čem je nebezpečný. Takže jako něco tady v tom smyslu. Budem souhlasit s tím, že Blizzard je asi teďka, co se týká funkčnosti postavy, jakoby nejlíp vymazlený, že mu fakt dali tu pozornost, kterou opravdu z mého pohledu zasloužil a potřeboval. Souhlasím, no. Když jsem říkal o Blizzardovi, že to je takový prostě školák v první pomocné, že prostě umí od každého něco a ve skutečnosti umí velký kulový. A teďka ho fakt jakoby poladile z toho konečně Blizzard, který prostě za něco stojí. Jako mají to pěkně, fakt jo, dá se tam hrát hodně buildů. A je to prostě fajn a funny a ten Blizzard je konečně Blizzard. Vidíš, to by mě připomnělo ta funkčnost postav, nebudem brát čistě buildy nebo skilly, ta funkčnost postav, mně přijde, že ten Blizzard s tím Crusaderem jsou trošku nadřazený. Přijde ti to taky? Nebo je to jenom můj osobní feeling? Nadřazený v čem? Ve všem, že prostě v té hře to dávají do všech směrů líp. Mně to tak přijde. Ne, není to pravda. Takže vůbec nemáš to takový pocit. Je to hrozně moc o equipu. Jako když to vezmu takhle, tak třeba Witch. Ten prostě, to si myslím, že asi brzo nerfnou, ale Witch je třeba šíleně OP v tom, že může hrát sekundární spell jako primární, víš, ty baty. Tam prostě pokud neudělají ti třikrát sebou Vortex, tak by máš furt manu, asi schopný prostě kástit jako primární spell, který má 400% weapon damage, to jakoby nikdo jináčí nemá. Jo, Blizzard je OP třeba v tom, že v těch plošňákách, že poskytáš ty meteory a podobně, což je hrozně super, ale hrozně málo vydrží. Já třeba mám, když jsem hrál z Blizzard, tak mám prostě, měl jsem zhruba stejný gear na Witchovi, že to chudák jako vždycky podědil jak mladší bratr. A prostě ten Blizzard dostává strašný kapky, když se dostane jako nějakého tvrdšího fightu. Jo, to ten Witch to prostě ustojí, odběhne ti z prvloka nebo tak, ten Blizzard má hrozný problém, že prostě on se musí furt hejbat, aby nedostával rany a jakoby jeho damage má větší a mám pocit, že prostě padají jakoby lepší, prorolované itemy pro něho, ale je to problém v tom, že musí se furt hejbat, jo, takže on vlastně část toho fightu ztratí tím, že se prostě vyhýbá těm věcem, co mu dávají damage a pak teprve dá jakoby asi o to větší damage, když ho dá, že jo. Tohle je docela zajímavé, protože oni třeba Witche upravovali z toho důvodu, aby když už se rozhodne stát, aby dával damage pořádnou. Ale udělali ho tak, aby mohl stát. No to funguje, ale Blizzarda postavili, mě přijde trošku jinak. Ale je dobře, že Blizzard nemůže stát. Jakoby nesmí stát, on se prostě zastaví, musí rychle vyházet Arcane Power, jakoby u některých. To je podle mě dobře, ale. A je to dobře, no, a pak se rychle uhnout. No, to má být taková ta jednotka rychlosti, co nalítne a stáhne se, aby načerpala síly. Přesně tak, no. A DHčkové podle mě stavený úplně stejně, protože z toho jsem měl úplně podobný pocit, že prostě jako když stojí a začne kásit a prostě má obrovskou damage, ale prostě pak kolem něho proběhne a DHčko leží. Jo, a přitom jakoby Taunes má jakoby stejnou jak ty ostatní postavy. No nezapomeň, že Monk a Barbar mají ty 30% boosty do armorů, to asi taky dělá svý. Do redukce a dělá to svoje, ale jakoby třeba u toho Crusa, u toho Witche to není tolik poznat. Takže není čím to je, jestli prostě je to pasivka, nebo jestli ty postavy jsou fakt nějak trošku nějak, vlastně mám to ten pocit, že jsou takový jinak nastavený. Mají velké armory, no a ty procenty se na to pak možná, asi ta redukce se na to se sčítá asi typu. No sčítá se, že jo, to je přes armor, pak to jde, jo, myslím, že úplně to je, jestli to blokneš nebo ne, že jo, pak to je přes armor, až pak to je přes honor, jestli to co zůstane, že jo, a pak teprve dostaneš tu damage. No tak nějak to je. Pojďme se malinko posunout, jenom letmo, protože už jsme to zmiňovali, ty nový skilly. Myslíš si, že jsou ty nový skilly dobře vybalancovaný, napříč teďka ne, jako že jsou nejsilnější ze všech, jako třeba, že u Witche jsou Piráni jedni z nejsilnějších, co má, ale spíš... No to jsou, no. Beru to tak, že je 5 nových skillů, nebo dejme tomu, no v podstatě 5, protože Crusader má taky, a mezi nima, kdyby si měl vybrat favorita, podle mě ta Black Hole asi jakoby drtí. Těma možnostma, runama asi drtí. No, ta Black Hole asi jo, no, tam má jakoby obrovský ten immobilize efekt, což mi přijde hodně OP a hodně z toho udělali prostě must-have skill. Tohle a ty Piráně s tím Piraniádem jsou takový fakt, pokud nemáš přes item něco lepšího na sebe na immobilize, tak jsou takový hodně nutný. Hlavně jo, Black Hole ti třeba dokáže vcucnout všechny afixy od elitek. To vím, to jsme zkoušeli, jako to až tak nevadí, tam to je důležité, třeba vychli jste v nějakém úzkém prostoru a nedej bože, že chytnete... Zachráníš tím disconnect, ale třeba například. No na HCčku asi jo, no. Jo, to jako to... To asi jo, ale není to až takový, jak to má třeba možná Crusader, ten má možná ještě něco lepšího tady, na tady tohleto, ale jako přijde mi to dobrý, ale víc jakoby oceňuju to, že... Nebo oceňuju jako, že je přebustěný to, že na dlouhou dobu to prostě ty moby vyřadí. No na dlouho, 3 sekundy, ale ty 3 sekundy jsou znát. Protože když to uděláš v té partě, že jo, prostě hodí Black Hole, pak hodí Witch něco, pak něco Mag zastunuje, pak třeba se udělá další spell, že jo, a ty už můžeš hodit Black Hole znova, když to má takhle sehraný. Což je v podstatě ale dobře, ne? Ta kooperace by měla fungovat, takže když uděláš kooperaci, tak drtíš, to je podle mě jakoby správný směr, si myslím. A byly moby, jo, jako lidky mají nějaký snížený postih na tady tohleto, že z toho vypadnou něco rychleji. A není trošku zvláštní, že to piraňádo i ta Black Hole vlastně funguje absolutně na všechno, včetně goblinů, všeho? Je to zvláštní, spíš je to nefér vůči ostatním spelům. Jako že to funguje na goblin, to je super, takže potkáte v Riftu prostě 10 goblinů vedle sebe, tak to je ideální. A na elitku taku, ta elitka si prostě stojí chvíli ve vzduchu a nic nedělá. Jako je to nefér spíš, protože ostatním postám ty jako by nic takového nemají, ty mají třeba stany a podobně. No, nefér, no ono jako, že když hodíš prostě Groundstorm u Barbaru, zastanuješ to u Manka, když hodíš prostě Blind na 8 sekund, to je taky obrovsky silný. U Witche Horrify třeba, jo, zase, když vynechám ty kelantku, tak jako taky máš prostě zafírovaný elitky na 5-6 sekund a máš klid. Že z toho fajtu jako vyvodejte, jako je to dobrý, jo, že třeba Blizzard nic takového neměl, Witch je tím posílený, jako není to špatný, a možná je to jenom tím, že třeba to hrajeme teprve týden a nemáme ty skily tak zažitý, že prostě si myslíme, že jsou OP, protože jsme prostě viděli v akci a hrajeme jenom tady tyhle, že jo. A nevrátili jsme se k nějakým dalším, který tam máme celou dobu, jenom jsme prostě nevyužili, protože byli prostě useless z nějakého důvodu. To je dost možný. A posuneme se kousek dál, protože teď už malinko jakoby i plánujeme, čili plány do budoucna. Viděli jsme žebříčky, že tam Travis, John Mosqueira takhle, že tam seděli na žebřících a tak, na ledrech, na Twitteru, přeposílal jsem to, kdo sleduje náš Twitter. Takže žebříčky jsou asi blízko, scoreboardy jsou blízko, co dál? Myslíš si, že je to takový malinký příslip těch ledrů a scoreboardů, možná, fakt jenom hodně možná, takový malinký příspěvek jakoby k PvPčku, že už by to možná šlo, když budou žebříčky? No. Za mě všichni vědí, že PvPčkem je tak nějak volný. Ale tam spíš jde o to, jestli by to k tomu mohlo přičichnout, když už jako dělají tohle. Asi se to na něco dalšího jakoby chystá, jako některé ty změny v té hře byly jakoby směřovány hodně do budoucna, když jsem jakoby teďka začal dělat zpětně. Mohlo by, no, jako je tam určitě to pak bude jakoby líp na to napasovat to PvPčko. Jo, si, jako že ty ledry... můžou ještě to skáču, že třeba ty žebříčky nebo ty scoreboardy klidně můžou být třeba v rámci klanů na brawling, že už teďka udělaný. To no, myslíš si, že asi nevadilo. Právě díky těm klanům, že budou soutěže mezi klanama? Kdo nabere víc v žebříčku, třeba víc bounties za hodinu nebo takhle, kdo najde víc legendárek a tak? Přeci to by bylo úžasné, tam by bylo konečně využití klanů, že jo? To asi ano, ale... Tomu úplně nevěřím, já spíš vidím, že se to bude jakoby řešit mezi lidma v klanu, že teďka se třeba řeší to, jak kdo má kolik ačivů, je tam pár kluků, které třeba dělá, jo, že občas se někdo podívá, jakoby, jak tam jdou v progresu Paragonu, kdo nejdál a takhle, tak tohle to spíš pomůže jakoby těm interním věcem v klanu, než jakoby klan proti klanu, že jo. K tomu by možná ještě musela dojít jakoby další mechanika, že ty bys musel udělat nějaký, já nevím, prostě vyhledávání klanů, který zrovna soudíš tady v tomhletom. Jo, nebo by to prostě musel dělat prostě centrálně a nešlo by tam prostě si vzít třeba klan ABC proti klanu BDE, jo, a prostě udělat si třeba jednodenní soutěž, tomu jdou udělat víc bounties. Mně tam šlo o to, že třeba teď jsou ty prokletý truhličky, které jsou červený a to jsou všechno eventy, ty eventy se spouští a ten event můžeš udělat za nějaký čas, rychlý, nebo ho můžeš udělat v určitém počtu mobů. A přesně tohle bych klidně já viděl ve scoreboardech. Prostě žebříček 10 nejúspěšnějších, tenhle ten event se nějak jmenuje a nejlíp ho udělal tenhle a tenhle hráč ze všech. No bylo by to rozhodně fajn, no se dokážu představit, jak by to fungovalo, tyjo. Že tam těm věci máš fakt hrozně moc a bylo to pro mě dost nepřehledný. Už já tak záložky ne, můžeš si seřadit záložku, prostě to by si šel, to by bylo na hlavní obrazovce, prostě třeba uvítací, nebo teď to může být klidně externí stránka, můžete to otevřít na Battlenetu, kde může ten žebříček být, tak to přeci je i v jiných hrách, proč ne tady? Nemusí to být všechno nacpané do hry. Tak asi jo, no, jako pokud to nějak technicky... Jo, technicky to není problém, že jo. Gilgore si to měli a podobně. Jsou lidi, prostě já to rozhodně jsou, které těchto věci soutěžijou. Jako myslím, že pro ně by to bylo rozhodně pěkný. Já myslím, že i lidi, co nesoutěží, by takovýhle aktivity uvítali a zkusili by si to porovnat se s miliardou jiných lidí třeba. Myslím, no, ale když se podíváš, že jsi prostě čtvrtý, pátý někde mezi něčím, tak jako máš to vlastně dobrý pocit, a budeš se snažit třeba být první, když na to jako nějak máš, ale... Jo, tak, asi taky jo. For fun, hele, já jsem 600, a říká, já jsem 580 vedu, ty již mejde, a takhle. No, to jsme měli s Rickem tady tohle. No. OK, a jestli k tomu nic nemáme, tak se půjdeme teďka trošku ponořit do temnoty, protože celý datadisk je trochu v temnotě, a pojďme se podívat na negativa, omezení a takové ty věci, co nás ještě trápí. To je jakoby takové poslední téma dnešku. OK, tak já to asi nějak uvedu, protože mám nahráno fakt jakoby hodně hodin od toho vydání. No, celkově, my se k tomu pak ještě budeme vyjadřovat každý asi v recenzi, nějaké takové ty hlubší negativa, ale to jsou spíš jakoby negativa jakoby technického rázu, co vidím, že by Blizzard jakoby mohlo fixnout. První z nich je, že máte omezený počet shardů, což je dost problém, protože maximálně můžete mít 500 a pak jste prostě hrou, nebo respektive Blizzardem nucení je progamblovat, což vzhledem k tomu, že teďka jste jakoby neomezní v tom, kam jdete, jak jdete a co děláte, tohle mi přijde jakoby dost zvláštní. Hodně doufám, že to je prostě bug, že prostě těch 500 jakoby není strop, protože se mi stalo, že třeba mě kluci pomáhali expit na 70 a já jsem chodili jsme rifty a já jsem na 67 si zjistil, že prostě nemůžu zvednout ze země 80 shardů, protože jsem prostě plnej. V tu chvíli jsem to vlastně zjistil poprvé, že 500 je cap. A byl jsem nucený jít do města. A jelikož jsem jako mi nedávalo smysl gamblovat na 67 s Barbarem, tak jsem se musel přelogovat na Witche, progamblovat všech 500, co jsem měl, abych takovou si mohl vzít a byl jsem v klidu. A pak jsem se přelogovat zpátky na Barba a zvednout to, nebo i tam s tím Witchem, to je jedno. Ale bylo to prostě o tom, že já jsem se musel přelogovat, aby to mělo pro mě nějaký význam, o tom, že pak kluci mi museli dole udělat port, aby jsem si šel pro ten zbytek a prostě je to takový postavený na hlavu. Jako chápu, že Blizzard nechce to, abyste udělali nastřelej 10 000 shardů a pak prostě chtrli chudáka gamblera, dokud z něho prostě něco nevypadne, nebo dokud to neumře, že ty itemy hází až do inventáře, ale rozhodně to podle neprospívá plynulosti hry. Jo, není to o tom, že prostě ráno k tomu sednete a prostě celé chcete chodit rifty a jenom byste chodili rifty, nejradši teďka najednou musíte v průběhu toho i gamblit. A nemůžete to dělat tak, že prostě chodíte od rána do večera rifty, to, co se vám líbí, nahážete do steše a večer prostě progamblete všechno, co jste vyhráli. Nebo respekt, no, tak v tom smyslu. Toto je takový dost zvláštní omezení a doufám, že toto Blizzard opraví, dá tam prostě třeba 5000 aspoň. Jo, ono je to, něco... Tohle je hodně zvláštní, protože spousta streamerů třeba celý den skladuje a na konci to všechno identifikuje podobně. Ano, přesně tak. A Blizzard ví, že to hráči dělají. Přesně tak, a to je prostě jedna z věcí, kterou by ty lidi rádi dělali, jo. A je to úplně to samé u toho gamblingu, jako u toho sbírání těch horadických měšců. Jo, je to úplně stejný. I tak je docela zvláštní, že ty horadické měšce vlastně původně měli na jedno okýnko, byl takový malinkatý měšeček, myslím obrázek byl, teďka to máš jakoby dvojpolíčkovej, což vzhledem k velikosti toho obrázku je takový dost... Proč? Protože ten obrázek je fakt nejeden čtvereček. To by taky mohli změnit, no, že prostě ten horadický měšec bude na jednu ikonku. No, dřív byly jakoby dvě velikosti, že jo? Velký a malý. Velký a malý, tam to dávalo smysl, teďka máš prostě velký. Jeden. Tak zase, no... To je jako bylo by to, jako ono to je jedno, jo, pokud to fakt jako někdo schovává, no, tak prostě to schová o půlku míň, jo. Málo kdo z nás má takovou trpělivost, že prostě si bude schovávat třeba celý den pitlíky z bounties a pak je večer všechny naraz vysype. Myslíš mě jako já v betě? No ne, tak jako to lidi dělávají, já vím, že třeba dělají streameři, že prostě nazbírali si úplně plný inventář a nazbírali si plnou stečku a pak to všechno prostě vyházeli na zem, jo, a hledali mezi tím potom světlo. Jo, to jako to je OK, jako s tím nemám problém, jo, ale přijde mi to takový nonsens, že máš prostě maličkatý obrázek, který zabere jedno políčko, ale prostě máš to roztaží na dva. To je takový dost zvláštní, vzhledem k tomu, že vlastně v té betě to bylo trošku jinak. Uvidíme, co s tím Blizzard zamýšlí, proč to tak je. A to je takové jakoby věci technického rázu, že jo, protože jakoby zratelnosti až na výjimky to nemá moc společného. A ono celkově, když to vememe to omezení, proč vůbec vlastně Blizzard omezuje stakování třeba na 1000, na 500 a postupem to zvedá? Proč to prostě nedá nekonečné a je to? No, dvě možnosti. První, nekonečno úplně nevím, jak bys to udělal, protože vezmeš třeba už, když craftuješ a máš tam jakoby obrázek, že jakoby nemáš něco /5, myslím pomlčka /5, že jakoby tam nemáš ani vypsané to velké číslo. A hlavně, když vezmeš, jako vidíš ty malinká ty číselka, to tam máš u toho materiálu, tak bys tam vešlo maximálně jakoby 99 999. Ale rozhodně bych se nebránil k tomu, co ti dostaneme, kdyby fakt to stakování materiálu šlo ne na tisícovku, ale třeba na 10 000, nebo na 99 999. Teď by to mohlo měnit ikonky, nebo by přes celý balíček se objevilo +1, že je to 100. pak no, plus jasně, 2 no, jako 200. 1K, 2K, 3K, prostě něco pod tím. Jako oni toto chcou podle mě řešit u některých itemů, tím, že to prostě dají do lišty, jako jsou ty shardy, což to doufám, že bude omezený. Jo, to protože doufám. To je další věc, jo, tady je, co tady jako jsou takové věci, které úplně nejsou technicky zvládnuty, tak je základní craftovací materiál na 70, což máš jakoby bílej materiál, modrej a žlutej. Já teďka mám ve steši 3000 modrejch, přes 3000 bílejch, nebo možná už ke 4000. A jakoby nemám žádný spending na to, protože to se používá na základní crafty žlutých věcí. A, jako, a proč bych to dělal? Protože žlutí ty padají a většinou věci enchantuješ. Takže mi to v těch testce leží, něco málo se používá na enchant, ale hrozně málo. A jediné, jakoby, co má větší spend, tak jsou taky žlutý matroš. Toho je tak akorát. A samozřejmě, že jo, ty deadbreaty a tak jsme ta věc Forgotten Souly. Jo, těch je paradoxně naopak hrozně málo. Ono možná nás čeká zase nějaký prepatch nebo patch craftingu další. Vůbec jako chtělo by to, jo, jako nebránil bych se tomu prostě, já nevím, archony na 70 a prostě, já nevím, 300 bílejch na craft, jo, a nevím, 150 modrejch, protože teďka to máš ve staši a je to k ničemu, ale už nemá, už třeba nezbírám modrý, začko jsem sbíral všechno, a i bílý, teď už nezbírám ani bílý, ani modrý, říkám na co, nepoužiju. Jo, to, co tam mám, jako mi stačí. No asi jo, jako buď to, ať to prostě dají nekonečně a strčou to prostě do lišty ke goldům, těm shardům a dají to prostě nekonečně, tyhle ty základní a nechat si ve steši akorát legendární, že jo, a ty žlutý třeba, nebo to, co jakoby je víc rare, anebo tomu dají nějaký jakoby pořádný spending, protože to je takový, tohle je takový docela zvláštní. Na druhou stranu to by byla docela škoda, protože opravdu hodně velké procento lidí, a hlavně starších hráčů mají rádi, že ty hromádky vidí a můžou si je v tom inventáři přeskupovat a blbnout. No to sice jo, ale jako ten inventář je strašně omezený, protože tam potřebuješ, vezmi si, až budeš mít takový, budeš orgiret, tak budeš jako v ideálním stavu, budeš mít na každou postavu třeba 4-5 setů kompletních, jakoby co budeš oblíkat, a teď kam to naskládáš, že jo, když to budeš na každou postavu. Stačilo by to dropovat nějaký další bagy, pytlíčky v pytlíčkách. To je blbina, to tak to má to vovko, má ale to jiný. Buď to, no to mají, že jo, ale jakoby na tohleto dělat se nebude přizpůsobený, a mi se spíš víc líbilo, kdyby to udělali buď to, že dají jakoby, Centry, ale... víš jak, promiň, že ti to skáču, měli by to udělat tak, jak je to v ZL modu. Prostě bys to nějakým receptem, pět věcí od Hellout nebo třeba od Natálky, tak bys se svakl do jednoho malinkého polička, kde by byl celý Natálka set. Náhledy, ty tumby dělat, jako to bylo v ZL. Budíš, no. Jako hodně by mi prospěl teďka třeba už jenom to, že by přes 2TV, jak to bylo ve dvojce, udělali jakoby change gearu a spell setu. Když tomu to nechtějí dělat. Tohle nechtějí dělat? Ten switch nechtěli, aby lidi switchovali. Aspoň třeba kvůli Magic Findu, takhle. Ne, na Magic Find ne, ale prostě kolikrát se mi stává, že jdu, jo, že máš... Takhle, toto je asi největší... Hele, co ty možnosti? Buď to jakoby kvůli boss fightu, že prostě tam přehodíš 3-4 spely, které jakoby používáš na bose, jsou lepší. Jo, nemá cenu mít prostě kobylky na bose. A nebo kvůli tomu, že prostě budeš mít jakoby dva buildy, jo. A jim vezmu klasického třeba... No nech bejt, ty kobylky na bose, ty ohnivý, který máš s tím dead creepem nekonečný. Jo, jako to jo, ale prostě přijde mi tam, jo, na nějaké ty těžší fighty než kobylky, radši tam využiju třeba hexe s healem, že jo, to, jo, pro partu nebo takhle. Tady v tom smyslu to myslím, ale spíš bych to viděl jakoby úplně do budoucna, když budeš mít třeba fakt dva kompletní sety a jeden třeba pojedeš prostě na fire build a druhý prostě na poison build, tak tam to dává prostě ideální smysl, prostě přestane dělat fire, switch a jdeš prostě poison, jo, ani ne jakoby switch gear kvůli Magic Findu a podobně, co už teďka taky nefunguje, ale kvůli tady tomuhle smyslu. Jo, ušetří to trošku místo v inventáři a nemusíš prostě se jak troll převlíkat prostě všechny itemy. No ok, co ještě nějaký další negativa, než dnešní díl, 55. bude za náma? Tak to už jsou jenom drobnosti, že ten craftovací materiál jsem říkal, buď to jakoby vyšší počty na těch hromádkách, nebo to stačí do menu. Pak tam jedna věc, kterou jsem úplně nepochopil, protože jsem to viděl ve streamech. Když jste v Riftu, tak máte dole to načítadlo pod tím a to neukazuje procenta, to ukazuje procenta vychlí, na to nejedete myší. To je takový dost zvláštní a hodně lidem to vadí, protože nevidí, jakoby, kde jsou přesně v tom riftu, v jaké části, v jakém procentuálním úseku. Ono je to v podstatě jedno, plníš čáru, až bude plná, objeví se boss a je jedno, jestli jsi v prvním, druhém nebo šestém patře. V podstatě... Ne, nejde o patra, jde o procenta toho riftu, že to bylo procent z riftu, jo. Takový, je to nepřehledný, prostě ty vidíš čáru, je to sice OK, ale prostě víš, jak to je takový... Myslíš si, že ta velká tlustá červená čára potřebuje ještě procenta? Ne, tam jde o to, aby se měl, hele, víš, proč se nám líbí Paragon, protože tam vidíme ty dílky. Kdybys tam měl čistou čáru, tak je takový nic neříkajíc. Takhle tam máš aspoň dílky a prostě víš, že ti chybí ještě půl dílku. Jo, tam prostě tam máš čáru a nevíš, dokud na to neukážeš. Ty procenta, nehledě na to, že na PTR-ku to bylo v betě, co jsem viděl. Že prostě jednou viděl procento riftu. A ano, prostě chvíli tam byly. No, teďka z nějakou novotovské oddělili nechali tam tu čáru, to mě přijde takový dost zvláštní, jako nechápu proč, a je to působí to v té přehledně. Mně se to náhodou z jedné strany líbí, a to je to, že když jsi na 99. tak si začneš tak si začneš dávat pozor, aby si natáhl dvoje elitky a takhle. Zatímco když teďka nevíš, tak musíš být furt ostražitý a najednou se ti může stát, že natáhneš dvoje elitky a do toho Guardiana. Tak to se nám stává, když jsme ostražití, že prostě vlezeš, fightuješ s elitkama, co máš v té blbé části, že prostě se napuloval, že jo, a jako neuděláš nic a máš tam dvě elity a k tomu Guardiana. Otázka je, jestli je to úmysl, nebo jestli je to chyba. Já tohle to vypadá spíš jako chyba, nebo aspoň doufám, že to je chyba, to bych fakt chtěl opravit. Vyšlo by to přehlednost. OK. Potom ještě, a jsou tak ještě dvě drobnosti, jsou spíš jako technického rázu, nejsou vidět peníze na zemi v tom smyslu, že prostě furt nevíte ty čísla. Nad tím, jak to bylo předtím. To mi popravdě nevadí. Já bych to chtěl hodně vrátit, aby člověk věděl, kolik bere. No to víš, kolik bereš, ale nevíš, kolik tam leží. No ty to uvidíš, jak to vezmeš, že jo, no nevíš, kolik tam leží, že jo, to je docela škoda. Bylo to takový, bylo by to lepší trochu jako pocitově, že jsme to měli prostě x let a nebránil bych se tomu. A to není až tak podstatné. A poslední věc je to taky asi technický ráz. Mám Crusader na 70, ale v profilu mi furt svítí, že mám 0 level. Takový dobrý trolling ze strany Blizzardu. A to asi fixnou podle mě, to je takový, že jsem se to neodpustil zmínit. Asi jestli ho hraješ na hardcore, tak asi předvídají budoucnost. No ne, jako já myslím to, že tam jako nemáš ani, že máš vyprogresovanýho, jo. Jasně, já chápu, no, asi ti ukazují budoucnost, jak skončíš, 0. Jo, tak to už, to asi jo, to je dost možný. Tak jo. Taká ta hra je docela těžká. A to jsou jako ty negativa, které bylo potřeba zmínit, a to většina z toho asi podle mě Blizzard fixne, nebo to nějakým způsobem pořeší, doufám. Určitě, samozřejmě pak jsou ještě další negativa, ale to je čistě jenom o pečích, že třeba blbnou nějaké skilly a podobně, ale to nemá smysl jakoby říkat, to jsou věci, které prostě budou během chvilky opravené. Jasně tak. Tak jo, to je teda dnešní SLko 55, Reaper of Souls, to je všechno, těšte se na tu středu, což bude jaké datum? To bude 2. Ano, tak 2.4. se ve středu kolem, dejme tomu, 6. 7. večer. O půl 8. jsem to nastavil jako vždycky, o půl 8. bude podcast. Dobře, tak o půl 8. bude podcast, když se těšte, bude tam recenze, bude to dlouhý podcast, mám takový dojem, takže pro ty, co pak půjdou spát, to bude druhý den na YouTube. A já poprosím Centry o rozloučení. Tak jo lidi, doufám, že jsme vám to nějak zhrnuli a že jsme se teda sešli u SLka po delší době a těším se ve středu na podcastu. Tak zatím čau. Tak já se přidám k Centrymu, jsme rádi, že jsme vám to mohli stáhnout a shrnout. A to byl teda Centry, já jsem AJ, my jsme d3peria.cz a jsme portál, který se snaží být vždy a za všech okolností na vaší straně, takže se mějte moc hezky a zase někdy ahoj.